Čau lidi, já jsem takový další videa a tohle video je takový, no to příběh a prostě tohle bude příběh o tom, co se stalo. Doufám, že rozhodnete a teda mám to tupa. Jsem byl kadeřníka a já mám byl v obchodu. Nevíte, kolik je hodin? Půl 12. Ne, on si dělal vás srandu. Slyšíte to? Vánoce jsou. Ona ta čepice letí. Musím do pološe. Obchod. Byl krásný letní den. Já jsme bráchou šli zleva. Bylo to hodně rozhodný cesta, protože jsme potkali jednu prominutí, prosím, mluvám se, ale takhle se nemluví. Jednu takovou holku, jmenuje se Sandra. A furt žaluje na všechny v naší třídě. Napotkali jsme ji a Olík, můj brácha, jí chtěl ukázat fuck you. Ano, fuck you. Ale ona už šla, takže je dobrý. Ale ještě jednou, to ještě mělo ten den, co jsme šli do krámu. Bylo taky, když jsme šli do krámu, ale hoši, stalo se to, že jsme potkali, ten z krámu potkali, se na nás nalepí jako klíště, jako fakt, jako fakt, úplná pí. Nesirodíte nás, mladší diváky jsou taky mladší, ale to je Prostě pak hovno taky. No, a pokračujeme.
škole je... Ty čuráku. To je ne. Jak nevidím, že Ne. musíte se čurák. A nezrej. Pokračovali jsme přes koleje. Šli jsme do krámu. Tam byl nějaký Vietnamec. A on. Dobré, pan, co se chcete přát? A já, cože? What? Jako bys nepal Vietnam? On. To tak to je to. Takže pane, prosím, máte tady nějaké chipsy? A on. Cože? Jako fakt? Co? Cože? To je chips, jako. Nějaký hranolek? Nebo co? Ježiši Kriste, to je takovej kokos. To je takový. Ty jsi to viděl, jak se choval. Takže pokračujeme, hledáme hrozně těžko chipsy. Hrozně těžko se to hledá. Tam nebylo nic. To bylo hovno. Úplně nic. Nic. Jenom Přišli jsme tam, vole. Sandra! To je ta holka, co jsme potkali, víš, jak se na nás naletila jako klíšťo. Klíště, vole. Kusnu se ti do prdele, já. Že to bude i další příběh, takže se můžete těšit. Nebudu mít náladu. Jo, takže to bude prosím. To je takhle skláda. staré lidi. Tady máš, vole, tady máš, takže A tam jakáme staré. Madame Jazz. A všechny lidi tam staré je paku. Jo, a on, ten Vietnamec, co na nás mluví. On si tam hraje CSGO. A přijde jeho táta Vietnamský. Toto děláš. A on hraju pičo. No tak tohle neřekl, jo. Ale on hned schoval ten notebook pod stůl. Kdo víc spadl mu, rozbil jsem mu na 3krát. Jeho piči, $500 haj. Haj. Ale Její, to je čurák. a jedu z krámu s mamkou a s brákou. A on tam za oknem v těch dveří. Tam normálně čuměl na mě. Úplně se bude vědět. Čuráku, teď už vole. Připoučej se, Santo. S mámou. Jdeme vytahám. Co? Cože? A co? Jako co? What? Co zastavilo? A udělalo. A já. Cože? Ještě tam byla páka za tam, za to, vole, asi jeden se to zpátky. No jo. Odemkli jsme domů, konec, dveře, zavřené. Tohle konec tohle příběh, na co si to užili, já teda jo. Jste fakt jako super, tohle. Dělám pro vás. Pro naše všechno. Tak A to je teda vše. A teda zatím. čau. Čau. A zítra bude další A čabásek. Dáme čabása. Čau.